Ohlédněte si to zblízka a promyslete. Modří už vidí a těm ostatním napovíme, že se jedná o velice choulostivou součást pánského oblečení. Takže jaké vlastně jsou módní trendy jaro léto 1474? Podle oblečení určitě poznáte, kdo z nás je bohatší. Na tom není nic složitého. Za těch 5 století, co nás dělí, se ale spousta zpráv a symbolů dávno ztratila. Prostě už je neumíte přečíst. Ve středověku ještě neexistovaly továrny, které by kryly základy levných látek, a tak je pro nás rozhodnutí, co si pořídit na sebe, mnohem podobnější dnešnímu rozhodování, když si kupujete auto nebo dům. Lidé skládají a vylepšují svoje oblečení postupně po částech a ti chudší si rozhodně nemůžou dovolit říct, že letos už oděvek z loňské sezóny nebudou. A v žádném případě si nemůžou dovolit některou z těch krásných, zářivých a neuvěřitelně drahých barev. A co teprve černá? Pokud neseženete stádečko černých ovcí, je vlastně hrozný problém vyrobit opravdu černé barvy. Člověk jako šílenec 2 měsíce sbírá duby, to jsou ty parazitické bambule na dubovém listí, aby pak s velkou slávou obarvil kapesník nad mamošem. Za to bohatí si mohou hledat co zůstat. A jak se patří, si to užívají. 15. století je známé rychlými změnami módních trendů právě na Baltském moři. Pokud jste loni nosili výrazně barevné oblečení, pak letos to celkem určitě bude šedá s velkým lemováním, anebo třeba černé. Je potřeba za každou cenu držet krok s ostatními podle toho, co zrovna je. Módní je hodně vypasované oblečení a vzhledem k tomu, že stretchové materiály jsou duchou daleké budoucnosti, nedá se říct, že by všechno bylo tak docela pohodlné. Ostatně mravokárci neustále nadávají na to, že se v tom určitě nedá vůbec hýbat. Nicméně pro krásu se v 15. století trpí úplně stejný jako v 21.
báječnou záminkou k tomu, aby se pán mohl přiblížit ke své vyvolené, aniž by to vypadalo podezřele nebo nepatřičně. Podobně je tomu ve všech dobách, ale v 15. století to platí ještě mnohem víc. Ono zrušující taneční obětí, které přímo jiskří zájemnou nákladností a vášní, můžete právě objevit. Když se podíváte na to, co mají tanečníci na sobě, jistě odtušíte, že tančit se bude něco vážného, důstojného a hlavně pomalého. Konec konců nedovedu si představit, že by v tomhle někdo tančil třeba rock and roll, nebo že by. Takže zase tančíme blázen. Přeložit by se to dalo jako vážný nebo nízký tanec a každý takový vážný tanec se skládá z pravidelných částí, krokových sekvencí. A my vám teď některé z těch krokových sekvencí ukážeme. Ukážeme vám desmarš, bránu, sample a lutu. Prosím, desmarš, bránu, sample a lutu. A to by bylo tak všechno. Moc víc tam toho neuvidím. Já děkuji tanečníkům. Vypadá to skoro moc jednoduše, jenomže teď ještě musíme správně propojit tanec s hudbou. Z rukopisu, ze kterého vycházíme, jsou tance zapsané pomocí zkratek hodnotami. Veselá komplikace se objeví ve chvíli, kdy se pokusíme ty kroky a noty zrekonstruovat a spojit. Zjistíme totiž, že z rukopisu samotného se nedá jednoznačně vyčíst, které kroky a které noty k sobě patří. Je to mnohem spíš připomínka pro někoho, kdo už ví, která by je. A v žádném případě ne učebnice pro samou. Druhá věc, která nám hodně komplikuje život, je to, že tanec záměrně plyne částečně mimo těžké doprovodu. Tady jsem teda poněkud na tenkém ledě, ale tanec totiž začíná už před první hudební dobou a nikoli taktéž. Protože v tom manuskriptu žádné takty nejsou. Raději se na to podívej.
volně a trochu dekadentně napsaný zlatým a stříbrným inkoustem na černém papíře. Dohromady je to zapsáno 59 tanců a všechny vypadají zhruba tak jako ten, který jste právě viděli. Tušíme, že úplně všechny teď asi ukázat nechcete. A tak jsme pro vás vybrali Dance with Flair, který je zajímavý tím, že v něm tanečníci nepostupují stále dopředu. Když se teď pěkně soustředíte, máte možnost prohlédnout si důmyslné prostorové variace. Sebekriticky uznáváme, že zrovna v těchto pasážích je rukopis velmi nejasný, takže děláme to.
s menšími obměnami v základních krocích a většími v kombinacích základních sekvencí. Občas jsem sice dostala něco nového, ale žádná taneční revoluce se tím nikdy nepřihodila. Takže, abyste nezapomněli, jak báječně monotónně to vypadalo, ukážeme vám ještě spaní. Který se tančil v Itálii, ale dovedeme si představit, že by se mohl tančit i na Burgundském dvoře. Italové a Burgundiani k sobě měli blízko a není úplně náhoda, že se jejich tance trochu podobají. Ale zatímco v Burgundsku se tančí převážně párové tance, v Itálii postupně přibývá tanců pro 3, 4, 5, 7 tanečníků, snad, že je to veselější. Následující Pade Maria Voltati Carosina byla zapsána pro 3 tanečníky a když ji porovnáte s nejsložitějšími burgundskými choreografiemi, uvidíte, že budou působit trochu jako dětská hra. Takže zatímco v Burgundsku je ještě tak trochu zastydlý středověk, Itálie už je po uši v renesanci. A k renesanci postupně směřuje i zbytek Evropy. Takže pro představu, kam plynou taneční dějiny, Voltati Carosina. Vracíme se k hádance ze začátku. Prosím vás, vraťte mi provázek.
nebezpečná věc, pozor. Protože ve středověku pánské kalhoty nejsou ani zdaleka samonosné. Naši pánové jsou opravdu rádi, že svoje provázky mají. No jo, co se dá dělat. Tak my tedy pozvolna končíme a vám navrhujeme jako bojový úkol dnešního dne, abyste se pokusili najít a přesvědčit někoho jiného, kdo by vám ukázal. Děkujeme za pozornost. Tak dlouho museli tleskat. To bylo krásné.